Víte, co je na nemocech ledvin nejnebezpečnější? Že je vůbec neucítíte, dokud není téměř pozdě. Já to vím, moje ledviny fungovaly jen na 30%, když jsem to zjistil, a přitom jsem se cítil docela dobře. Mohl jsem zemřít, aniž bych tušil proč. Jmenuji se Josef, je mi 67 let a celý život jsem pracoval jako stavbyvedoucí v Praze. Vždycky jsem byl ten typ chlapa, co se směje doktorům. Na co chodit k lékaři, když mě nic nebolí? Říkával jsem. 2 piva k večeři, klobása na víkend, jsem tam nějaký ten guláš s knedlíkem. Žil jsem jako většina z nás. Mám manželku Janu, ta za mnou stojí už 40 let. 2 dospělé děti, 3 vnoučata. Myslel jsem, že mám před sebou ještě spoustu let, abych si užíval důchod a pomáhal na chalupě. Po 50 mi doktoři našli zvýšený tlak. Nic hrozného, bral jsem prášky, které mi praktický lékař předepsal. A upřímně, moc pravidelně jsem je nebral. Když jsem se cítil dobře, tak jsem je vynechával. Proč polikat chemii, když mi nic není? To byl můj přístup. S vodou jsem to taky moc nepřeháněl. Ráno káva, v práci 1 nebo 2, během dne možná 1 pivo, večer 2. Vodu? Tu jsem pil, jen když bylo opravdu horko. Myslel jsem si, že to stačí. Celý život jsem fungoval takhle a nikdy jsem neměl pocit, že bych byl dehydratovaný. Navíc, v mém věku už člověk nechce pořád odbíhat na záchod. To mi věřte. Na pohyb jsem taky moc nedal. Však víte, po celodenní práci na stavbě, kdo by ještě chtěl sportovat? Víkendy na chalupě, to bylo moje cvičení, práce na zahradě, štípání dříví, to mi přišlo jako dostatečný pohyb. Všechno změnil jeden víkend na chalupě před 2 lety. Pracoval jsem na zahradě, nic náročného, prostě běžná práce kolem domu. Najednou jsem si všiml, že mám oteklé nohy. Nemoc, ale bylo to znát. Boty mě začaly tlačit. Manželka si toho taky všimla a chtěla, abych jel k doktorovi. Já jsem to samozřejmě odbyl. To bude zhorka, řekl jsem jí. Zítra to bude lepší. Jenže nebylo. Po týdnu otoků jsem začal být unavený. A myslím opravdu unavený, ne jako po práci, ale jako kdybych měl chřipku. Sotva jsem došel do patra v našem domě bez zadýchání. Takhle jsem se nikdy necítil. Jana mě donutila jít k naší obvodní lékařce. Paní doktorka mi změřila tlak. 170, dost vysoký. Poté se mě zeptala, jak často chodím močit a jakou barvu má moje moč. Když jsem jí řekl, že chodím tak 2-3krát denně a moč je tmavě žlutá, podívala se na mě s obavami. Pane Nováku, to není normální, řekla mi. Potřebujeme udělat krevní testy. O 3 dny později jsem seděl v ordinaci a paní doktorka měla před sebou mé výsledky. Její výraz mi prozradil, že to není dobré, ještě než promluvila. Pane Nováku, vaše ledviny nefungují správně. Hodnoty kreatininu a močoviny v krvi jsou výrazně zvýšené, což znamená, že vaše ledviny nepročišťují krev tak, jak by měly. Pak mi vysvětlila něco, co jsem nikdy předtím neslyšel. Selhání ledvin probíhá tiše, bez bolesti. Ledviny mohou fungovat na 50, 40 nebo dokonce 30% své kapacity, aniž by člověk cítil nějakou bolest. Otázala se mě, jak dlouho už mám vysoký tlak. Asi 10 let, odpověděl jsem. Ale beru léky, tedy většinou. A chodíte na pravidelné kontroly? Zeptala se. Musel jsem přiznat, že ne. Byl jsem ten typ pacienta, který vyzvedne recept a pak se neukáže, dokud mu léky nedojdou. To je problém, řekla. Vysoký krevní tlak poškozuje cévy v ledvinách. Postupně, rok za rokem. A my jsme to nekontrolovali. Pak řekla větu, která mi změnila život. Pokud s tím něco neuděláme hned teď, za rok nebo 2 budete potřebovat dialýzu. Vaše ledviny fungují jen na 30% své kapacity. Dialýza. To slovo mě vyděsilo. Viděl jsem kdysi souseda, jak 3x týdně jezdil do nemocnice na dialýzu. Po roce už nebyl mezi námi. Na tohle není legrace. Co to znamená? Zeptal jsem se. Umírám? Ne, ještě ne, odpověděla, ale potřebujeme okamžitě změnit váš životní styl a poslat vás k nefrologovi, je specialista na ledviny. Když jsem ten večer přišel domů, Jana plakala. Já jsem byl v šoku. Vždycky jsem si myslel, že budu žít dlouho jako můj otec, který se dožil 92 let. Teď jsem poprvé čelil skutečnosti, že moje tělo selhává. Ten večer jsem nemohl spát. Přemýšlel jsem o svých vnoučatech, o tom, jak je chci vidět vyrůstat. Jak chci ještě s Janou cestovat, až bude v důchodu i ona. Uvědomil jsem si, že mám před sebou ještě spoustu života, který nechci promarnit na dialýze nebo v nemocnici.
Druhý den ráno jsem se rozhodl. Jano, řekl jsem manželce, musíme něco změnit. Na stole jsem měl vytištěný seznam všech specialistů na ledviny v Praze. Na doporučení naší doktorky jsem zavolal na IKEM, kde mají nejlepší nefrologické oddělení v republice. Za 3 týdny jsem seděl v ordinaci u profesora Vyklického. Profesor Vyklický mě překvapil. Nebyl to žádný vystrašený doktor s tragickými prognózami. Byl klidný a věcný. Pane Nováku, je dobře, že jste tady, řekl. Vaše ledviny jsou poškozené, ale nenevratně. Máme několik možností, jak zpomalit postup onemocnění a možná i částečně zlepšit funkci vašich ledvin. Pak mi vysvětlil něco, co mi nikdo předtím neřekl. Ledviny jsou párový orgán velikosti pěsti, který filtruje stovky litrů krve denně. Vylučují odpadní látky a regulují vodu v těle. Když nefungují správně, tělo se postupně otravuje vlastními odpady. Nejdříve potřebujeme dostat pod kontrolu váš krevní tlak, řekl profesor. To je zásadní, pak musíme upravit váš pitný režim a stravu. Začal mi vysvětlovat, co to znamená pro můj každodenní život. Kolik tekutin denně vypijete? Zeptal se mě. Pokrčil jsem rameny. Nevím. Káva ráno, pak možná pivo večer. Tak to teď změníme, řekl. Potřebujete minimálně 1,5 litru čisté vody denně. Káva a pivo se nepočítají, káva je močopudná a alkohol zatěžuje játra. Vysvětlil mi, že tmavě žlutá moč je znamením, že tělo nemá dostatek tekutin. Ideální je světle žlutá barva. A měl bych chodit na záchod alespoň 5-6 krát denně, nejen 2-3 krát, jak jsem byl zvyklý. A co jídlo? Zeptal jsem se. Omezte sůl, řekl jednoznačně. Sůl zadržuje vodu v těle a zvyšuje krevní tlak. Méně červeného masa, méně knedlíků a omáček, více zeleniny, luštěnin, ryb. Středomořská strava je ideální, olivový olej, ryby, zelenina. Pak následoval šok. A alkohol, maximálně 1 pivo denně, nevíc. To byl těžký úder. 2 piva k večeři byly můj rituál po celý život. A proč jsem o tom nikdy neslyšel, zeptal jsem se trochu naštvaně. Proč mi tohle nikdo neřekl dřív? Profesor se usmál. Protože nemoci ledvin jsou tiché, nebolí. Lidé přicházejí, až když je pozdě. Vy máte štěstí, že jste přišel teď. Další den jsem začal svůj nový život. Nejdřív jsem si koupil velkou láhev na vodu, 1 zem po půl litru. Cíl byl jasný, vypít ji celou během dne. Zní to jednoduše, ale pro někoho, kdo celý život pil hlavně kávu a pivo, to byl obrovský úkol. První týden byl nejtěžší. Neustále jsem musel myslet na to, abych se napil. Manželka mi pomáhala, všude po bytě rozmístila skleničky s vodou, abych nezapomínal. Na lednici me nalepili rozvrh pití. Ráno 2 sklenice, dopoledne 2, odpoledne 2, večer 2. Nejhorší bylo vstávání v noci. Najednou jsem musel 2-3 krát za noc na záchod. To je normální. Tělo se zbavuje přebytečné vody, kterou zadržovalo, řekl mi profesor, když jsem si stěžoval při další kontrole. Za pár týdnů se to stabilizuje. A měl pravdu. A po měsíci se moje návyky změnily, začal jsem cítit žízeň, když jsem dlouho nepil. To předtím nikdy nebylo. Moje tělo se znovu učilo vnímat, co potřebuje. S jídlem to bylo těžší. Celý život jsem měl rád českou kuchyni. Vepřo, knedlo, zelo, guláš, smažený řízek. Najednou jsem musel jíst ryby, zeleninu, omezit sůl. Jana se musela naučit vařit úplně jinak. Našla si kurzy středomořské kuchyně na YouTube a začala experimentovat. Místo soli používala bylinky, místo sádla olivový olej. Maso jsme omezili na 2-3 porce týdně. Nebudu lhát, první měsíc jsem trpěl. Jídlo mi nechutnalo, stýskalo se mi po pivu, byl jsem podrážděný. Ale po 6 týdnech se něco začalo měnit. Ráno jsem se cítil lehčí. Otoky nohou pomalu ustupovaly a taky jsem zhubl. Za 2 měsíce 5 kilo. Léky jsem bral poctivě, ani jednou jsem nevynechal. Profesor mi nasadil nový typ léků, které nejen snižují tlak, ale také chrání ledviny. Jsou to moderní léky, které zpomalují zhoršování funkce ledvin a taky jsem se začal hýbat. Nic drastického, nejdřív jen procházky. Každý den po večeři jsme s Janou chodili na hodinu ven. Postupně jsem přidal malá cvičení, dřepy, kliky o zeď, žádné velké posilování, jen pravidelný pohyb. Po 3 měsících jsem šel na kontrolu. Krevní testy ukázaly první zlepšení. Funkce ledvin se zlepšila z 30% na 35%. Není to mnoho, ale byl to dobrý začátek. Pokračujte, řekl profesor. Děláte to dobře, uvidíme se za další 3 měsíce. Za půl roku od první návštěvy u nefrologa se funkce mých ledvin zlepšila na 40%.
Byl jsem těžšího dechu, zhubil jsem celkem 8 kilo a cítil jsem se lépe než posledních 10 let. Tlak se stabilizoval na 130/800, poprvé po letech byl v normálu a já jsem měl mnohem více energie. Dokonce jsem začal chodit s vnoučaty na výlety, což předtím nešlo, protože jsem se rychle unavil. Dnes, 2 roky od diagnózy, a mám funkci ledvin stabilizovanou na 45%. Není to ideální, ale je to mnohem lepší než těch 30%, se kterými jsem začínal. A hlavně nemusím na dialýzu. Mám naději, že to tak zůstane ještě mnoho let. Co jsem se z toho všeho naučil? Za prvé, nemoci ledvin jsou zákeřné. Nebolí, nemáte horečku, žádné dramatické příznaky. Tiše postupují a vy si jich nevšimnete, dokud není pozdě. Oteklé nohy, tmavá moč, únava, to jsou jemné signály, které většina z nás ignoruje. Za druhé, pitný režim není hloupost. Celý život jsem si myslel, že pití vody je přeceňované. Teď vím, že pro zdravé ledviny je to zásadní. Když vidím svou světle žlutou moč, je to pro mě známka, že dělám něco správně. Za třetí, léky se musí brát pravidelně. Není to jako s antibiotiky, kde si vezmete dávku a za týden jste zdraví. Tyto léky musíte brát každý den, i když se cítíte dobře. Vlastně právě proto, abyste se cítili dobře. A za čtvrté, není pozdě změnit své návyky, ani když je vám přes 60. Myslel jsem si, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Ale naučil jsem se. Teď piju vodu místo piva, jím ryby místo vepřového a chodím na procházky místo sledování televize. Ale nejdůležitější ponaučení? Choďte na pravidelné kontroly. I když se cítíte dobře. Kdyby mi před 10 lety někdo zkontroloval ledviny, možná bych dnes měl funkci 70% místo 45%. Každý člověk nad 50 let by měl jít na kontrolu ledvin alespoň jednou za 2 roky. Stačí jednoduchý krevní test a vyšetření moči. A vy, co mě teď posloucháte, máte oteklé nohy, chodíte málo na záchod, je vaše moč tmavě žlutá, máte vysoký tlak, cítíte se unavení bez důvodu? Jestli ano, nedělejte stejnou chybu jako já. Jděte k lékaři. Čím dřív, tím líp. Tohle video není jen můj příběh. Je to možná i váš příběh, který ještě nezačal, nebo příběh vašeho manžela, manželky, rodičů. Udělejte si jednoduchý test, jak vypadá vaše moč. Jak často chodíte na záchod, kolik vody denně vypijete, máte oteklé nohy večer. Jestli vás cokoliv znepokojuje, zavolejte svému praktickému lékaři. Když jste byli mladí, vaše ledviny zvládly všechno. Teď potřebují vaši pomoc. Dejte jim ji, dokud to jde. Já jsem málem přišel o všechno. O možnost vidět vnoučata vyrůstat, cestovat s manželkou, užívat si důchod. Díky včasné diagnóze a změně životního stylu mám teď šanci na mnoho dalších let kvalitního života. Nečekejte, až bude pozdě, protože u ledvin nikdy nepoznáte, kdy je pozdě, dokud opravdu není pozdě. Jestli vám tohle video pomohlo, sdílejte ho s přáteli nebo rodinou. Možná jim zachráníte život. Stejně jako mě ho zachránila moje žena, když mě donutila jít k lékaři. Děkuji vám za pozornost a přeji vám zdravé ledviny. Profesor Vyklický mě překvapil. Nebyl to žádný vystrašený doktor s tragickými prognózami, byl klidný a věcný. Pane Nováku, je dobře, že jste tady, řekl. Vaše ledviny jsou poškozené, ale ne nevratně. Máme několik možností, jak zpomalit postup onemocnění a možná i částečně zlepšit funkci vašich ledvin. Pak mi vysvětlil něco, co mi nikdo předtím neřekl. Ledviny jsou párový orgán velikosti pěsti, který filtruje stovky litrů krve denně. Vylučují odpadní látky a regulují vodu v těle. Když nefungují správně, tělo se postupně otravuje vlastními odpady. Nejdříve potřebujeme dostat pod kontrolu váš krevní tlak, řekl profesor. To je zásadní. Pak musíme upravit váš pitný režim a stravu. Začal mi vysvětlovat, co to znamená pro můj každodenní život. Kolik tekutin denně vypijete? Zeptal se mě. Pokrčil jsem rameny. Nevím, káva ráno, pak možná pivo večer. Tak to teď změníme, řekl. Potřebujete minimálně 1,5 litru čisté vody denně. Káva a pivo se nepočítají. Káva je močopudná a alkohol zatěžuje játra. Vysvětlil mi, že tmavě žlutá moč je znamením, že tělo nemá dostatek tekutin. Ideální je světle žlutá barva. A měl bych chodit na záchod alespoň 5-6krát denně, nejen 2-3krát, jak jsem byl zvyklý. A co jídlo? Zeptal jsem se. Omezte sůl, řekl jednoznačně. Sůl zadržuje vodu v těle a zvyšuje krevní tlak. Méně červeného masa, méně knedlíků a omáček, více zeleniny, luštěnin, ryb. Středomořská strava je ideální, olivový olej, ryby, zelenina. Pak následoval šok.
A alkohol. Maximálně 1 pivo denně, ne víc. To byl těžký úder. 2 piva k večeři byly můj rituál po celý život. A proč jsem o tom nikdy neslyšel? Zeptal jsem se trochu naštvaně. Proč mi tohle nikdo neřekl dřív? Profesor se usmál. Protože nemoci ledvin jsou tiché, nebolí. Lidé přicházejí, až když je pozdě. Vy máte štěstí, že jste přišel teď. Další den jsem začal svůj nový život. Nejdřív jsem si koupil velkou láhev na vodu, 1,5 litru. Cíl byl jasný. Vypít ji celou během dne. Zní to jednoduše, ale pro někoho, kdo celý život pil hlavně kávu a pivo, to byl obrovský úkol. První týden byl nejtěžší. Neustále jsem musel myslet na to, abych se napil. Manželka mi pomáhala. Všude po bytě rozmístila skleničky s vodou, abych nezapomínal. Na lednici jsme nalepili rozvrh pití. Ráno 2 sklenice, dopoledne 2, odpoledne 2, večer 2. Nejhorší bylo vstávání v noci. Najednou jsem musel 2krát za noc na záchod. To je normální, tělo se zbavuje přebytečné vody, kterou zadržovalo, řekl mi profesor, když jsem si stěžoval při další kontrole. Za pár týdnů se to stabilizuje. A měl pravdu. Po měsíci se moje návyky změnily. Začal jsem cítit žízeň, když jsem dlouho nepil. To předtím nikdy nebylo. Moje tělo se znovu učilo vnímat, co potřebuje.